Vítám vás u dalšího dílu na kanále Divine. Dnes budeme zkoušet opět dvě vína. Jedno červené, jedno bílé. Mezi vyzkoušíme červené, bude se jednat o Frankovku 2012 od vinařství Michlovský. Druhé video. Vladimír Tetur, Rulandské šedé 2016. Tak, vezmeme si skleničku na červeny. Takže, nedávno jsem recenzoval, musím se podívat, jaký to měl označený, Chateau Dubina, Frankovka. Měl jsem Frankovku od pana Michlovského nějaký týden zpátky, 2009 barik Frankovka. Měl jsem ji v Praze ve Vinohradském parlamentu. Stojí tam něco přes 400, ale jelikož jsme měli firmní akci, takže jsem si ji dal. Říkal jsem si, že to vyzkouším, že ji vyzkouším. Pan Michlovský je, ředí se mezi velké vinaře, každopádně dodává vína i do velkou obchodu, což na jednu stranu je fajn, sice na druhou stranu to ztrácí vlastně takovou exkluzivitu, dalo by se říct. Je to tedy velký vinař, těch vín určitě je spousta od něj. Takže je dobrý si vyhledat to správný. Jo. A myslím si, že ta Frankovka, co jsem dělal minulé, ta Chateau Dubina Barik 2010, že to byla trefa do černého, bylo fakt výborný, hrozně jemný, dělal jsem recenzi a tak jsem si říkal, že bych mohl popátrat po dalších vínech od pana Michlovského v nějaký podobném stylu. Jo. Takže, jelikož jsem byl nedávno, jel jsem přes Moravu, tak jsem zašel do jedné galerie vinařské v Pavlově. Viděl jsem tam několik zajímavých vín, ale říkal jsem si, že bych opět vyzkoušel Michlovského. Sice je to opět Frankovka, ale jelikož mě tak zaujala, tak si myslím, že jsem to chtěl vyzkoušet, jaký je v tom rozdíl. Blbý je, že ty dvě Frankovky nemám vedle sebe, takže nemůžu pořádně porovnat, ale obě Frankovky stojí za pozornost a velice doporučuji. Takže dneska se budeme věnovat této Frankovce 2012 pozdní sběr suché. V rychlosti přečtu. Buket zavařených černých třešní, ostrožin a přezrálých švestek přechází v chuti do hluboko strukturovaných tří slovin hořké čokolády a čerstvě upečeného mandlového koláče z povidly. Doporučujeme k hovězím, stejkům, anglickému rozbífu, pršutu nebo uzenému vepřovému. Ideálně se kombinuje se sýry s povrchovou plísní. Díky své robustnosti se dobře hodí ke zrajícím sýrům z dvojí plísní typu Cambozola a Bavaria Blue. Podáváme při teplotě 16 až 18 stupňů Celsia. Uchováváme při teplotě 12 až 14 stupňů Celsia. 13,5% alkoholu. Ten skleněný uzávěr, ten není původní samozřejmě. Je přidaný z jiné lahve, ale sedí perfektně, takže jsem ho použil. Tyto dvě vína, co jsem měl, Chateau Dubina a tato Frankovka, která je taky ze sudu, i když se to nepíše na lahvi. Jde tam cítit, i ta cena tomu odpovídá 330 korun. Většinou ty dražší vína český, když jsou takhle drahé, tak z 80% prostě jsou ze sudu. Troufám si říct. Zlatá medaile Salon 2016, ocenění Prague Gold a Prague Silver. Wine Trophy 2015 a Prague Gold Wine Trophy 2014. Takže ocenění má. Myslím si, že právě, nevím, jaký vína tam byly, ale dobré je určitě. Co se týče barvy, má takovou rubinovou barvu, která v odlescích přechází až do granátové, takové pinotové, ale fakt jenom záblesky. Není pravda, že se na Moravě, nebo celkově v Čechách, že se nedělají dobrá červená. Prostě spousta lidí to říká a řekl bych, že spousta neznalých lidí to říká. Takhle bych to upřesnil. Není to pravda.
pan Tetur třeba i pan Michovský, co jsem měl příležitost ochutnat dobrý červený vína, tak já nevidím vůbec nějaký problém v tom srovnávat to s jinýma zahraničníma. A to se netýká jenom červených vín, samozřejmě se to týká i bílejch vín. Většinou si čtu, poslouchám nebo i vidím, když jsme někde venku, slyším názory, prostě, že moravské vína jsou kyselý, že se to prostě nedá pít. Dříve jsem si to myslel taky, když jsem si lil víno se Spriteem, ale podle mě prostě ty lidi neví, nemají takové znalosti o moravských vínech, potažmo českých. Jdou do obchodu samozřejmě, do nějakého velkého supermarketu, tam si vezmou nějaký víno kolem stovky a přijdou domů, řeknou, jo, je dobrý, dobrý, je kyselý a pak si stěžujou. V obchodech, ve velkou obchodech samozřejmě dají se sehnat dobrý vína, ale už musíte mít trošku nějaký znalosti anebo šťastnou ruku, abyste vybrali nějaký fakt dobrý. Většinou jsou to prostě jakostky, maximálně pozdní sběry. Málo kdy najdete výběr z roznů a vejš a to si stejně nikdo nekoupí, protože to stojí 250 Kč a prostě pro ty lidi je to moc. Takže kupuju si většinou ty levnější, i když jdu třeba někam, jak jsem byl třeba v tom parlamentu, tak lidi si prostě koupí, chtějí nějaký víno, vezmou nějaký bzenec, prostě jakostku, která ve skutečnosti stojí 100 korun. A pak to pijou, pijou a neví prostě, neví o co přichází, neví, že je prostě záhodno připlatit si za kvalitnější víno a pak se dali vychutnávat. Myslím si, že tohle by mělo vědět spousta lidí. Někdo řekne prostě, jo, chutná mi. Jo, mi prostě chutná. Já rozdělu víno na to, zda mi chutná nebo ne. Což je už takovej, řekl bych, taková směrovka k tomu, že ten člověk už prostě nemá chuť ani vůli o to víno se dá zajímat. Jo. Prostě končí tím a dál už nejde. Víno není prostě pivo. Nad vínem se dá přemýšlet, pátrat, hledat, užívat si ho. Hodí se pro hodně příležitostí. Takže třeba tato Frankovka, velice povedené víno z Moravy. Měl jsem horší zahraniční vína, červený. I z Francie, i z Itálie, i ze Španělska. Takže, o barvě jsme mluvili, krásná barva. Už naznačuje, že to víno bude plnější. Ve vůni cítíme znatelný barik. Ovocnost, třešně. Maličko ostružený, ale neřekl bych, že jsou nějak dominantní. Smíchaný, taková nasládlost ze sudu. Určitě alkohol vyšší, dostávám do toho nosu, mi to jde, prostě cítím to. Příjemná vůně, jemná, harmonická. Z toho sudu dostávám trošičku vanilku nebo skořice. Trocha povidel určitě. Prostě zajímavá vůně, dá se tam najít víc prvků, takže není to nic jednoduchého, je to pěkný, příjemný. Takže v chuti. Krásná. Nahořkou čokoládu cítím, smíchaná s ovocem, krásná ovocitost, harmonicky je to všechno vyvážený pěkně, sladké třísloviny nějak nepřevyšují, jsou takový akorát, snoubí se s tou kyselinkou, která taky nepřevyšuje, dodává vlastně tomu vínu větší takovou ne svěžest, ale takovou šťavnatost. Jo. Šťavnatost těch to ovoce, které jsem jmenoval, jde to znát i v chuti.
Je to pěkně šťavnatý, harmonický, příjemný, hlavně jemný. Do chutě dlouhá, ostružiny, třešně. Takovej skořicovo, malinko skořicovo vanilkový nádech. Jde to trošku do takové marmelády ovocný, která není zas úplně tak ovocná, protože ten vliv toho sudu tam je, takže se tomu přidá vlastně ten vliv toho sudu, zkombinuje se to, je to krásný, výborný víno. Neřekl bych, že je něčím zvláštní, že tam je nějaká přidaná hodnota, kvůli kterému by si člověk řekl, jo, tak prostě tohle víno, který je jiný než ostatní, to bych neřekl, ale řekl bych, že tohle víno je určitě jiný než spousta dalších třeba moravských vín. Samozřejmě ty podmínky na to tady nejsou, na ty červený vína, ale dá se udělat krásný, takovýhle jemný. To se mi na tom líbí prostě nejvíc, když je jemný, hezky příjemný, nic nepřevyšuje, všechno to prostě harmonizuje v té puse. To pak člověk může prostě jenom tak sedět, nad ničím nepřemýšlet, jenom si vychutnávat to víno, jak voní, jak chutná, jak dlouho má dochuť, co tam cítíte, co všechno tam cítíte. A řekl bych, že tohle víno je přesně takový, který se na tyhle příležitosti hodí. Takový ty klidný večery, pěkný, kde netoužíte mít silný, těžký víno španělského typu a nechcete mít ani nic lehkého, je to něco mezi, krása. Takže to je Frankovka od pana Michlovského, výborná záležitost. Chateau do vina dal jsem 87 bodů. Říkám, škoda, že je nemám vedle sebe, že bych je mohl prostě porovnat, ale teďka asi čtvrtý den mám otevřený to víno, tak prostě se mi líbí nejvíc. Dám mu 86 bodů, protože si myslím, že tam z toho jsem měl takový větší požitek, ale může to být taky tím, že jsem byl v jiném prostředí, s jinou společností, prostě všechno tohle má na chuť vína, ač se to nezdá, tak má to na chuť vína vliv. Takže 86 bodů, paráda. A můžeme se vrhnout na Tetura a Rulandské šedé 2016. Takže zatím ahoj.